Natočíme. Dobře, tak se máš na co těšit, Nelinko. Teď poprosíme o další dvě písničky a já se ti jenom zeptám. Ten tvůj kamarád, se kterým to budeš zpívat, děláš s ním už delší dobu s tím Matzobergerem? Ano, ano, já už jsem s ním v kontaktu třeba nějak od 11 let, kdy jsme spolu natočili první písničku. Jasně. A pak, jak se mi rozvíjel trošku hlas, tak jsme natočili teďka těch více písniček. Dobře, tak já se na ně pak zeptám, na ty písničky. Matzoberger, člověče, z čeho je to zdrobnělý to Matzo? Marcel. Jo, Marcel. Aha, no tak vidíš, tak teď jsme se k tomu dopracovali. Tak milí Marceli, Nelinka to dopracovala až před televizní obrazovku. Já doufám, že se brzo objevíte. A že mám pravdu, v dalším klipu? Ano. Mám dobrou paměť, světlo přesně naděje. Tak. Přesně tak. Tak něco maličko mě k tomu řekni, Nelinko. Tak, ano, Matzo složil text i hudbu a je to vlastně o naději, že prostě i když je svět takový, jaký teď je, tak je tu furt nějaká naděje, že se to zlepší. Ano, a je to podle moudra naděje, umírá poslední. Ano, přesně. Tak, je to tak. A pak tady máš ještě alergik. Já jsem alergický na spoustu věcí, tak vy jste to zhudebnili, jo? Nebo jak si to mám vysvětlit? No. To je spíš o lásce. A jo, na lásku nejsem alergický. Já nevím, jak vy, přátelé, ale já ne. Já bych jí mohl brát každý den jako medicínu. A já ji rád dávám. Jo, ty rozdáváš, no ty jsi moudrej člověk, no. No, tak, takže je to o lásce, no. O lásce. A víc nám k tomu neřekneš. Ne, to si poslechněte. Dobře, tak přátelé, teď jsem si povídal s Nelinkou Třetinovou, už si to budu pamatovat. A když ji potkáte nakladně, říká se nakladně, ano, vi? Ano, nakladně. No, tak jí... To jsou stopy Lucie Bílé. No, samozřejmě. Od Vovice, to je kousek. Takže my tě přejeme hodně štěstí a teď nás v klipu přesvědčíš, že ten tvůj kamarád Matzo, tedy alias Marcel, nebo v obráceně Marcel alias Matzoberger, je tvůj partner, se kterým ještě nám dáte vědět. Ano. Bereš to? Ano, beru. Tak a moc děkuju za návštěvu. Já děkuju. Vidím jen odrazy, stíny, zář, život je jako slabikář a tváře jsou jak knihy, z kterých dá se číst. Jsou jak nebe nade mnou, hvězdy, co září tmou, nekonečnou oblohou. Nechám se unášet, svět volně lítá, oblací mraky mezi prsty svírat. Kruna stromů se větve lámou, stejně jako já. Jednou až zastaví se čas a slunce vytřídá mráz, nic se neděje, srdce naděje neumírá. Čekej na zázrak, když duše stráda, se slova pocitů příběhy skládá. Hlavě si je promítám, tváře se dotýkám. Dál myšlenky douplynou a s každým nádechem vteřinu za vteřinou nechám se unášet, s větrem volně lítat, v oblacích mraky mezi prsty svírat, korunách stromů se větve lámou, stejně jako já. Zastaví se čas a slunce vystřídá mraz, nic se neděje, přece naděje neumírá. Zlé
mě, proč má jsi? Vždyť nemáš u sebe, to nejsou sny. Kolikrát člověk může jen z lásky žít a dýchat. A cítím, že jsi můj ideál, že jsi má inspirace, že jsi můj život a vzduch, co dýchám, že jsi má nostalgie, domov, kam vracím se rád, emoce a agonie. Stopáme vzhůru, schody do nebe, jsou vedle tebe. A jestli nespomněm, jak budem slunce blíž. Svět se klidně může rozpadnout, ale duše v našich srdcích zůstanou. S květinou, když jich utrhneš, tak zvadne. Bývá klíčem k srdci žen a ze dne na den slábne. Na ruce je plno kvítí, jsem alergik a cítím, že jsi můj ideál, že jsi má inspirace, že jsi můj život a vzduch, co dýchám, že jsi má nostalgie, domov, kam vracím se rád, emoce a agonie, všich chce konat. Tak dáme slovo Nelince, byla druhá v pořadí. Nelinko, nejdřív se tě zeptám, jestli letos pocestuješ někam do ciziny, protože vy mladí si zdokonalujete to vidění světa tím, že jezdíte po světě, že se zdokonalujete v jazycích a tak dál, tak mi prozraď, jestli něco chystáte. No, tak já pojedu s kamarádkami do Rakouska. No, do Alp nebo jo? No, do Alp. Do Alp, ano. Ano, ano. A tam budeme pár dní. A jinak s rodinou budeme cestovat ještě po Česku, protože s maminkou teď nemám moc času, ona pracuje v nemocnici, takže aha, se těším, že konečně strávíme celá rodina čas. Tak, to je výborn. Vidíš, a já jsem tě odhadoval, že ty odletíš taky do nějaký té Ameriky a zdokonalíš si angličtinu a já nevím, co všechno, a budeš zpívat anglicky teďko. Ale jo, já zpívám anglicky. Taky, víš? Ale tady jo, musíš taky zpívat česky s námi, protože to by nešlo jinak. Ne, my jsme vlastenci takový, víš? Jo. My tu češtinu obhajujeme všichni a my víme moc dobře proč. Ale ty máš písničku, která se jmenuje Cesty osudu a jestli jsem jí tak zběžně poslechl, tak je tam ten svět jako trošku naťuknutý, život je tam naťuknutý. Tak nám řekni, jak ty to vidíš jako interpretka. Není to hezké, co se teď děje. Je to zlé a ta písnička je vlastně o tom zlém, ale k cestě k dobrému. Tak. Vidíš, a to je symbol mládí. Mládí chce objevovat, zdokonalovat, chce zvítězit ve všem. A já bych tě moc přál, aby v tvém životě
tyhle všechny tři atributy našly cíl. A jsem moc rád, že jsi přijela dnešní pozvání. Děkuji, já taky. Děkuji za to, že jsi přijela s rodiči a se sestrou sem do Dubného a přeju tě krásné léto a hodně štěstí a hodně úspěchů a samozřejmě zazní písnička Cesty osudu. Beep.